Jsem Lenka Lohrůzová a zdravím všechny fanoušky popové, rockové a jazzové hudby. Zvu vás na koncert Slovák Akordeon Orchestra, s kterým vystoupím s dalšími zpěváky jako Petr Lipa a Rado Mozlík v rámci Československé tour 2018. Můžete nás vidět a slyšet 13. července v Brně, 10. srpna v Olomouci, 11. srpna v Plzni a 23. srpna v Ostravě. Vstupenky na goout.cz, mediální partner Český rozhlas.